Pojď. Jsi. No to si děláš prdel. Dobrý, pojď. Tam. Pojď. Tohle je špatný, hele. Hele, tak to vycouvni a zkus to vzít větším obloukem. No to si děláš prdel. Točím, no. Ty krávo. Teď točíš na druhou stranu, tam se opíráš taky. To vypadá zatím tamhle. Tady takový pařez, ale jinak dobrý. Počkej. A dobrý, stůj. Ty vole. No ty pičo. Kurva. Pohodě. Dobrý.